Vážení milí posluchači, príbehy z Koceánky o Kubovi na sánkach. Takže byla zima a Kuba měl kamarádku Kristinku Zipserovou. V tu se rozhodli, že půjdou sáňkovat. Když šli sáňkovat, tak Kristinka Zipserová si zlomila ruku. Strašně jí ta ruka bolela a Kubovi jí bylo líto, že si zlomila ruku. Po naučení na závěr, dávejte si pozor, ať si nezlomíte ruku. Pokud se vám příběhy z Koceánky Kuba na sáňkách líbil, dejte like. Samozřejmě, že ho můžete i sdílet.